dobrý večer. Máte bujnou fantazii? Jak čem? Jak kdy? A jim můžete říct cokoliv. Tak to je jasný, že sex, ne? Já v noci spím. Dámy a pánové, je mi obrovskou ctí vás přivítat na maturitním plese Obchodní akademie Česká Lípa, maturitní třídy 4. Dobrý večer! Vy máte bujnou fantazii. A za kolik? Za kolik? Jestli mám bujnou fantazii, no mám, a proč? Já jo, ale nevím, co mám říct. Já maluju. I wonder if I'll pick up the phone. Will I ramble secrets I've never told. Fantastickou noc, tak asi nějaký drinky, tanečky a pohodu. Dance in circles all night. Bujnou fantazii? Koho jestli znám? Velmi bujnou. Při pohledu na tyhle pouta, to mě napadne hodně věcí. Cítil bych tady nějakou maminu. Představujete fantastickou noc? A já se s ženou, no. Kterou? No nevím, to se ještě uvidí, podle nálady asi. Tvojí soukromou třeba fantastickou noc. Žeš, to vám nemůžu říct. To radši nebudu říkat. To bych radši neříkal. Tři, jedna! Jak si představujete vaši fantastickou noc? No, ani se neptejte. Asi jo. A používáte ji? Hodně často. Chtěl bych podotknout, že tento maturák je výborný. Je exkvizitní. Protože nemám peníze. Co? Máte bujnou fantazii? To nevím. A chcete to zkusit zjistit? Tak to zkuste. Já bych to zkusil, ale nevím jak.